Čau čau, já jsem Mates a mám tady pro vás další let's play z hry Mafia 1, u kterých vás vítám. A dneska budeme pokračovat další misí v našem seznamu a to je mise Kněz. Ta vaše poslední mise nevyšla úplně ideálně, Tome. To, že jste je všechny povraždili, znamená spoustu problémů. Chtěli znásilnit Sáru. Policajti by mě měli poděkovat. Já vím, ale ten, co jste ho nechali běžet, nám bude dělat potíže. Cože? Nikoho jsme běžet nenechali. Všichni jsou mrtví. Jeden to přežil. Vytáhli ho z nějakého vybouraného auta. Do hajzlu. Ten, co jste ho zabili, byl syn jednoho radního, starostova přítele a Morelova spojence. A ten, co přežil, panu radnímu samozřejmě všechno vyžvanil. Tatínek neměl svého synáčka sice zrovna v lásce, nicméně po podobné události člověk na spoustu věcí zapomene. Mimochodem, dneska má pohřeb. Škoda, že tam nemůžu zajít. Proto jsem tě sem nezavolal, Tome. Pojď, raději sednem do auta. Majitel jednoho z podniků, do kterého Don investoval značné peníze, se z ničeho nic rozhodl zapomenout na své závazky a přejít pod ochranná křídla pana Morela. Zdá se, že Morelo zkouší, co si necháme líbit. A my si to rozhodně líbit nenecháme. Co podnikneme? Vyhodíme to tam do povětří. Cože? Co to je za budovu? Hotel. Tedy je to spíš bordel. Ale ne žádnej hampejs. Tohle je podnik pro movitější společnost. A to tam mám všechny zabít? Samozřejmě, že ne. Odstraníme jenom ředitele a vyhodíme do vzduchu jeho kancelář. To by mělo stačit jako taková výstraha. My znamená v tomhle případě asi já, že jo, Franku? To já oddělám ředitele a já vyhodím hotel do vzduchu. Přesně tak. A ještě jednu maličkost. Jedno z těch děvčat zřejmě Morelovým lidem donáší informace o našich obchodech. Je potřeba ji taky odstranit. Renku, tam jako zabít lehkou holku. Bohužel. Tady je fotka. Je docela hezká. A trochu povědomá. Jseš si jistý, že práská? Jsem. Kvůli tomu, že si pustila pusu na špacír, jsme přišli o hodně peněz a o několik našich lidí. A proč to neudělá Pauli? Nebo sám? Ochranka v tom podniku je zná. Byli by mrtví dřív, než by vzali za kliku. No dobře. Jak to mám teda provést? Je to v downtownu, hotel Corleone. Najdeš ředitele a zastřelíš ho. Klidně to udělej před lidma, je to výstraha. Pak se postaráš o tu holku. Kancelář ředitele je v nejvyšším patře. Seber tam všechny dokumenty a peníze, co najdeš. Bombu aktivuj až nakonec. No tak to teda rozhodně legrace nebude. To vím, ale pokud si to necháme líbit, jsme další na řadě. Asi máš pravdu. Zbraň i výbušninu máš tady v autě, Tome. No, tak tohle bude už taková zajímavější mise. Máme tady teda misi Kněz, kde máme zajít do hotelu Corleone, který je, kde je. Říkal někde v downtownu, tyjo, kde pa je downtown? To je, jo, to až tady někde vzadu, to je docela štrka. Každopádně tohle bude docela zajímavá mise, protože už se jedná o misi, shit, pokud se dobře pamatuju, počkej, uhni, kde už se docela dost střílí, ačkoliv já teda v těch misích mám už opravdu docela bordel, tak šup, napas mi tu pokud, ježi, dělej. No. Pane řidiči, spáchal jste přestupek. Ano, já vím, děkuji ti za informaci, jsi moc hodný, že mi informuješ o tom, že jsem spáchal přestupek, tak dělej vytrni to a ať jdu dál. Dobře, pane, tady jsou peníze. Jasně, tady máš cash. Prochu máme dost. Doufám, že se to už nebude opakovat. Jasně, že ne. Voda. Tak šup, jedem. Pojď, Tome. Jsem jen zpomalej, ještě nemám nějaký pátraň nebo něco podobného. Myslím si, že na konci téhle mise, teď budu teda trošku spoilerovat. Ale myslím si, že většina z vás tu hru zná natolik, že si to bude pamatovat. Tak na konci téhle mise, jestli se nemýlím, bude pátrání, který bude ještě jakoby součástí té mise, nebo kterým budeme prostě muset ujet. A neovlivníme to, jestli ho dostaneme nebo ne. Každopádně, skončil jsem u toho, že jsem říkal, že tohle bude zajímavější mise, kde se bude dostřílet, aspoň si to dobře pamatuju.
Takže jsem zvědavý, jak se bude dařit. Jest, dobrý, vešel jsem se tam, ačkoliv jsem původně to chtěl vzít zleva, ale nevadí, i tak se dá projet. A doufám, že bez vedlej most. Tak kde pat, mě docela štve, že se tam mapa nedá posouvat, já bych se tam docela podíval, jakože kde to je. Nebo respektive, jak je to daleko. Každopádně ještě mě docela zajímalo, co máme u sebe za kvéry. 1911, no nevadí, každopádně 1911 je náš asi nejlepší společník, pomalu jedu v pohodě, nic nedělám. Každopádně 1911 je asi nejlepší pistol v téhle hře, takže na to si vůbec nestěžu. Kdybychom dostali nějaký ty shity, jak bývá často zvykem Vincenzo, který nám podává nějaký ty Call Detective speciál a tu policejní. Tak by to nebylo úplně cool, tyjo, to je strašný, to vůbec nezatáčí to auto. Promiň. Za to může to auto, ono vůbec nezatáčí, víš? Vůbec jsem tě nechtěl přejet, byla to úplná náhoda. Pardon. Tyjo, tohle mi něco říká, tahle budova. Nebude tady taky nějaká mise, no hlavně bych mohl čumět na cestu, že jo, než tady čumět na nějaký hotel blbej. Teď čumím na hotel a bourám do sloupů. Ale mám pocit, že to taky něco bude, tyjo. Já už asi vím, ale to říkat nebudu. Já si možná ty budovy pletu, já si nejsem ke všemu ještě úplně jistý. Každopádně, tady máme Downtown a tady naše, náš bod, kam máme dojet, nebo respektive Hotel Corleone. A to je jenom pochůzkář na to dlabem. Pardon. Opravdu jsem nechtěl, mi to moc líto. Omlouvám se, za náma jede tyjo auto, doufám, že po mně nepůjde, protože to by bylo horší, ale mám pocit, že pokud není pátrání, tak po nás ostatní policajti nepůjdou, tak po nás jde prostě ten jedinec, který nás viděl v té dané situaci, jo, je to tak. Je to tak, teď kolem nás již projeli Benga a jeli veselé dál, vůbec o mě nestarali, takže v cajku. Tak super, jsme tady, já se těším na tu misi, já se na ní těším, já si opravdu myslím, že už to bude první z takových těch akčnějších misí trošku. Tak šup. No, zabere, že to jsou auta. Mohli se na nějaký rychlejší auta, nebo nějaký skip, nebo prostě nějaký přeskočení by se tady hodilo. Ačkoliv na druhou stranu, taky není špatný si tu jízdu užít, mě to jakože ve finále docela baví. To ježdění, tak počkat. Corleone. Jsme tu. Dobrý den. Připravení na explozi. Tak, šup. Tak to pome. To maskovat, ten kvér zatím. Tak, jdeme dovnitř. Yes. Coura, tak ne kněz, coura, ty, že bys to splet. Zabij manažera, najdi zabij prostitutku, zlato. Jasně. Počkej, co tam ještě na poslední, ukradni dokumenty a polož bombu, jasně, všechno víme. Dobrý, takže mise coura, tak to není kněz, ty, já mám pocit, že jsou nějak propletený ty mise, no já si to nepamatuju už. Každopádně, ředitele mám pocit někde tady, já už si to opravdu moc nepamatuju ty mise. Jo, to někde bude, tady si to pamatuju. Jo, tohle je on určitě. Tohle je on. Tak, bude tam nějaký bodyguardy. No nevypadá to, že by tady někdo byl, jakože vyložen nějaká ochranka, možná ten týpek, co tam s ním seděl u stolu. A nebo tuhle ten vypadá docela podezřele. S dovolením, prosím, děkuji, s dovolením, že říkám, děkuji ti. Tak já se tady čupnu, skrameme mu takhle hlavu. Čup, nabij. Ale máš. Tak nabijem. Super, tohle šlo dobře. Tak ten to má za sebou. To by mi určitě někoho, no hele. To je shit, upilovaná brokovnice, ne, to je strašně nebezpečné, ta upilovaná brokovnice, jak je na blízko. Good, ale tam sábu mi nezbylo, ale zvládli jsme to hodně dobře, protože máme, podle mě už někdo nepůjde, protože máme 90% života, což je opravdu hodně. A my potřebujeme pozbírat ty kvery, kde je ta brokovnice? Jo, mám jí, dobrý. Aby se nám mohla hodit ještě. Tak, ale tady se nám hodí každý kver. Počkej, otevři dveře, prohledám mrtvolu. Otevři dveře. Děkuji ti, Tome. Tak, ještě máme tuhleto. Tuhleten... Ty, já mám pocit, že po něm tuhleten půjde. Nevím proč, ale... Ten jeho námořnický obleček, jak pamatuju, a přeměnčím mi právě jako dement, takže i to je důvod to zabít, takže to mi stačí. Tak super, nabijem to, nejtady ještě nějaký zbytek, pistola asi ne. Tak Magnuma máme, super, zbraň máme docela dost, protože oni nevystřelili moc munice, ty naši protivníci. A já možná, mě tady možná bude stačit tuhle ten kvér, jakože, já nevím, jestli tady ještě někdo bude teďka. Každopádně tohle je ta lehčí část, tady musím vzít ten klíč, to si pamatuju. Tak já myslím, že tady je lékárna u ní. Jo, je tu. Ale tu mi nepotřebujeme, máme 90%, což je dost. A já bych se docela šetřil tu 1911, protože jestli se nepletu, tak ji budeme ještě docela dost potřebovat. Na tu dálku.
Tak, a to nemyslím, že ještě někdo bude. Nebo nebude? Ne, prosím. Nějaký divnej. Chci, slyšíš mě? To je nějaký divnej. Shit. Tak fajn, teď chcípneš. Prosím, nezabíjej mě. To víš, že jo, hajzel jeden. Stav se. Ne, prosím, nezabíjej mě. Ono se blbě stří krsty, prostě zábradlí jako no, ono to někdy jde, někdy nejde, shit, au. Nevím to očividně jde. Pro mě je úplně brát zprávo. Nezabíjej mě. Tak super. Super, tak to by bylo. To by bylo, 77% to není úplně špatný. Každopádně já si možná dojdu ještě někam. Proč to nabíjím, když mám nabitou? Tak jsem feťák, nebo co jsem? Tak já si ještě jako že dojdu pro tu lékárničku, co ty tady žiješ? Nezabíjej mě. Jako si nalehneš? No děkuju. Já se jdu pro tu lékárnu, až máme radši full healthy. Když máme tu možnost, protože máme to opravdu podle mě docela dobře rozehraní tuhle misi. No, tak, jenom se nevím, za kolik dává ta lékárna, doufám, že ne zbytečně moc. Ale já mám pocit, že tady byla slabá. Tak. Myslím asi ten... Tohle. Ne, prosím, nezabíjej mě. Ještě někdo? Tato že ne. Tak super, to máme plnou. Tu policejní pistole máme plnou, což je pro nás dobrá zpráva. Tak. Co je, v klidu. Musím najít tu prostitutku, tyjo. A to vůbec nevím, kde je. Director, to je ten ředitel, ale nám Frank říkal první, že musíme tu prostitutku zabít. Takže my musíme najít. Já mám pocit, že není v tomhle patře. Ve stejném jako ředitel. Mám pocit, že někde níž. Já nejsem si úplně jistý, no nic, projdeme to tady. Projdeme to tady a zjistíme, jestli tady někde je nebo není. Lehká divok. Tak tady ne, tady ne. Tady je. Ježíš, v klidu, já nic neudělám. Klidně se tam zaru. Nebo tě fakt sundám. Nechci nic říkat, ale začínám být nervózní. Mám zbraň v ruce a začínám být nervózní. Tak. Kudy. Už tady doufám nikdo nebude, jakože. Kdo by se nám teďka nějak významněji bránil, že by byla tady. Dobrý den. Ne, není tu. Skvěle, takže tady není. Neproboha vás prostě, nedělejte to. Ježiši, uklidni se. Ona mě opravdu deptá ještě víc, než aby mě uklidnila tohle těma kecama. Já bych jenom vystřelil mozek z hlavy. Tak, dem, kdepa je. A tady je, bingo. Tome! Co? Michel? Co děláš? Co se děje? Co chceš udělat? Co po mně chceš? Je mi to moc líto, Michel, ale slyšel jsem, že kvůli tvojí výřečnosti zahynulo několik našich lidí a někdo přišel o hodně peněz. Sorry, děvče, ale jsi pro nás nebezpečná. To není pravda. To nemůže být pravda! Tome, počkej, já nevěděla jsem, že někomu ublížím, chtěla jsem jen pomoci svému bratrovi. Já to věděl, tohle se může stát jenom mě, takováhle blbost. Přece jenom tak nezabiju malou holku, malou nejmí husičku, co chtěla pomoct mému bráchovi, i když asi pěknému parchantovi. Na druhou stranu, má cenu nechat se kvůli ní zabít. Obleč se a vypadni. Děkuju, Tome, děkuju. Za chvíli to tady totiž vletí do povětří. V tomhle městě tě už nechci nikdy vidět. Nikdo tě tady už nesmí vidět. Strašně moc děkuju. Pro tohle město jsi mrtvá. Odjeď pryč a nikdy se to už neukazuj. Rozumíš? Slibuju, že o mě už nikdy neuslyšíš. Očividně má smysl se nechat kvůli ní zabít, no, což pro mě není úplně dobrá zpráva, každopádně to mi vybral si sám. A my musíme teda za panem ředitelem se podívat nahoru a přivítat ho v nové funkci. Nechte mě být, prosím. Nenechám tě bejt. Kdo to říká, já on mě tady zničím. Tak nemá to ještě, má tam ochranku, to víš, že jo. Prosím. Opravdu efektivní ochranka. Takovou bych taky chtěl někdy mít. Tak dobrý, on je vlastně mrtvej, já se zapomněl, že on je vlastně mrtvej, no tak to se nemusel snažit tady borec. Tak já bych si ještě robil, jo, 1911, skvěle. A jdeme na věc. Tak,
žvejkačku pěkně, na žvejkačku to tam přilep. Tak teda to sebral, takže tam máme všechno, už jenom zdrhnout, když se nepletu, jo, mohl by zdrhnout, že jo. Ale teď jsem běžel ještě špatně, to ještě jim to hodil do toho intra. Čom! Yes! Tyjo, to je slow motion. To jsou efekty tady, tyjo, to je docela rozjíždí, mafy. Tak, jasně jako každá jiná, opraž se, pěkně jak lidek. Tak, a teď začíná další sranda, protože pro nás jdou páni Švédskovi. Na který my si samozřejmě počkáme, ale tady ještě koukám, že je někde borec s Thompsonem. Který by docela rád se smahnul klidně. Vůbec bych se tomu nebránil, když ho tady uvidím. Oni po nás půjdou, ještě ty policajti je spora, jo, takže ono právě proto, já si dám také pozor, už jsou tady. Tak a teď my jdeme zpátky, protože my nikam nechvátáme, že ano. Já bych si nevzal možná nějakou slabší pistoli, protože mi to ti 1911 je vždycky líto. Kam se jen poděl, ty vůbec o mě neví, já jsem strašně sneaky píky. Všichni chcípnete. Tak super, 100%, 100% už poměrou. No jen si vystřílej náboje, vystřílej se, klidek. No to bude dobrá upilovaná brokovnice. To vyřeší naše problémy. Ještě jeden tam je, shit, nabíjej. Tady máš. Tak super. To by bylo 97% života, což je dost, nebo 97 bodů života, jak chcete, to je jedno. Každopádně my si tady pozbíráme query, doufám, že nepopadali dolů, že aspoň nějaký tady bude, ať máme když tak pro jistotku, tyjo, no. No, tak asi popadali dolů. Už mě dvakrát neuklidňuje, ale nevadí. Teď uděláme ještě jednu věc. A to tohle, tak super. Super, tyjo, to tady fakt není nějaký ten debilní jejich kolt. No asi ne, normálně, asi ne. Asi fakt popadali dolů. No nic, budeme si muset vystačit s tím, co máme, nedá se svítit, musíme jít dál, a tam na těch střechách to nebude ještě žádná sranda. Jestli si to dobře vybavuji, ale obávám se, jestli to dobře vybavuji, takže bohužel to nebude sranda. Tak. Kluci, odkud půjdete, já už to nepamatuju tady. Jenom jestli hajzne nepůjdu z těch dveří, ale to asi ne. Čekaj, kudy se jde, že by tudy dozadu někudy. Počkej, on musí přijít. Jo, tudy asi. Yes. Tak to mě pojď. Pojď, nahoru. Nahoru, yes. Tak kde jste kluci ušatý, tyjo? Si tady možná, já vystřelím tuhle ten čit zatím. Tady tady někudy vyjdou, podle mě určitě. Přijelo nějaký auto, tohle se má přeskočit. Očividně jo. Ty já kdybych si to pamatoval, tak mi to tak ulehčilo tu práci, ale já opravdu nevím, jo. Shit. Kde? Odkud to přiletělo? Tále někde je spora. Jo, tále, jasně, už ho vidím. Tak snad můžeme jít sem, doufám. Tak to mešu, přelez to. Aspoň doufám. Jo, tak tohle mě hitlo, aha, no dobře, no dobrá. Tak. To má strašný recoil, ten Magnum. Strašně kope. Tady je nějak málo, to se mi nezdá. Tady je opravdu nějak málo, tady vždycky bylo víc. Tady vždycky bylo víc a tím jsem si jistý výjimečně. Tak já nevím. Jestli ještě vyběhnou, nebo jestli je to nějaký bug, ale tady ty dveře nebyly otevřené, jasně. Ty dveře nebyly otevřené totiž. Nejdem sem, já se to nebudu bát. Shit. Ten Magnum má, ale ráži. Shit, tak tohle byly zbytečný hity. To je to mé.
Tak teď jsem to docela podělal. Teď jsem to hodně podělal, jakože opravdu jsem se nechal netovat strašně moc a úplně zbytečně. Shit. Chcípni. Chů, no. To není dobrý. To jsem hodně podělal tohle. No a to nejsou jediný zatím, že jo? To jsou tady ještě budou. Tady nad náma, jasně. Tebe si pamatuju, kámo. Pojď, ukaž sem ještě. Tady máš do hlavy? Tady máš. Tak super. Ty, no já jsem vocas, tak tohle jsem hodně zkazil, úplně zbytečně. Už se možná trufnu říct s prostým slovem, než jenom zkazil teda. No ty jo, 20 deltů a to nás podle mě ještě něco čeká, shit. Odkud to bylo? Pojď vylez. No tyjo, kde pa asi můžu bejt, tyjo, to by mě jaký za... Jak to, že ona mě vidí, ani ne? Není fér tohle. Tak, kámo, pojď, no, tyjo. 16 zoltů. Jo, slyším tě. Vystřílej si. Pojď. Tak nemáš? Ale máš. Tak super. No! Tohle bude sranda, tohle bude ještě sranda. Protože podle mě tady čeká něco, co nebude vůbec jednoduchý, zvlášť ne s 16% životů, jakože no. A nebo už ne, nebo si to pletu s jinou misí. Jasně, ale podle mě to nepletu. To si děláte srandu! To si děláte srandu! No ne, jak se to mohlo stát tohle, bože, proč? Tak daleko, měl jsem 16 životů, no dobře, ale tak byl jsem už sakra daleko, no to není možný tohle, to není možný normálně. No je to možný. Teď se spadnul z metru. Se spadnul z nějakého dementního metru a ono mi to děláš to ze mě srandu, ta hra? Nic. Já no to dneska už nemám, Každopádně, já vám děkuji za zmínky dnešního dílu, věřím, že vás bavil. Pokud ano, dejte like, koment, odběr nebo sdělejte, já budu moc rád. Tuhle misi si dohrajeme v příštím Let's Play, mám pocit, že už úplně do konce, stejně bychom to asi dneska nestihli. Každopádně ještě jednou děkuji za zhlédnutí a já věřím, že u dalšího Let's Play ze hry Mafia 1 a nebo u jiné hry se opět uvidíme. Já vám přeji zbytek dne a mějte se fajn. Čau.